всем людям, которые мы учили в Индии, покажи свое лицо. Může si neuvědomit, že cokoliv vyděláš legálně, ty si dělá. Že nebudeš mít možnost třeba účet. Možnost prostě vydělávat. Nebudeš mít prostě vůbec legální příjem. Možná dostupuju do nějakého jiného. Legální, myslím tím v tom smyslu, že si to počítat. A víš, jsem řekl ten chlapík, že jakoby mám ty exekuce tři. Že jakoby jsem ještě v pohodě, že třeba byl u chlapa, který jich měl 14, tohle mi fakt řekl. Protože tady jsou samý kamery, noc ve samý kamery. Nemáš jenom tři exekuce, nehle prostě je